Věčný krosečník. Prasata. Asi já. Člun byl prázdný, jen já, vesla a voda, v něm hluboká tma, ze které jsem slyšel výkřiky strachu a rozšílené pokyny. Rychle musíme z lodi pryč. Ke mně se nikdo nepřidal. V té tmě mě asi nikdo neviděl. Hysterické volání, aby všichni veslovali pryč, aby nás loď nestála sebou ke dnu. Veslal jsem jak šílený, vysílení jsem pak omdlel. Probudilo mě horko, moře bylo klidné, na obzoru byla pevnina. Veslal jsem k ní. Byl to malinký ostrůvek plný zeleně. Obešel jsem ho za pár minut, sužoval mě hlad. Ryby jsem lovit neuměl. Neuměl jsem nic, co bych jedl. Čekala mě smrt hladem. Strávil jsem na ostrovku skoro měsíc, než mě zahlédl pilot hydroplánu. Nabral mě a vrátil mě zpět do života. Novináři a reportéři mi pak nedali vydechnout, měl jsem spoustu nabídek na přednášky. Lidé na mě chodili, protože mě znali z televize. Byl zájem o můj příběh filmovat. Byl jsem slavný a bohatý. Koupil jsem si domek na kraji města, kousek od mořské zátoky, když jsem si ještě nedávno říkal, že moře už nikdy nechci vidět. Pak mě najednou naštívil mladý pár, že mě znají z televize. Dívka byla moc hezká. Říkal jste, že jste na tom ostrovku málem umřel hlady. Mladík dodal, a že jste ulovil tučňáka. Zabil jste ho opravdu veslem, jak se psalo? A snědl ho syrového? Neuměl jsem rozdělat oheň. Citlivá dívka se rozplakala, mladík ji utěšoval. Jistě měla radost, že jsem se zachránil. Opak byl pravdou, nenávistně se na mě podíval. Zabít a sežrat tuleně, taková surovost. Mladík ji opravil tučňáka, miláčku. Dívka něco rozšíveně hledala v kabelce. Ne a ne to najít. Pistoli si zapomněla v koupelně, řekl jí mladík. Odešli, ale s nimi odešla i moje pohoda a radost, že jsem přežil. Za pár hodin se kolem domku začal srocovat dav citlivých dívek a mladíků, kteří je utěšovali. Odmítal jsem diskuzi, že se zvířata nemají zabíjet. To je rozlobil. Moc. Chtěli zapálit můj malý baráček. Zavolal jsem policii. Ta brzy odjela s tím, že mě nehrozí nebezpečí, že mládež se vyblbne a pak půjde na diskotéku. To není z obcech. Nešla. Odpojili mi telefon a stříleli ostrými do oken, za kterými mě tušili. Naštěstí byla tma, měsíc raději ani nevyšel. Nepozorovaně jsem proklouzl živým plotem ze svého pozemku. Ozvala se rána Ringoskla. To musela být nejméně pancéřová pěs. Už jsem byl ale v zátoce a po paměti jsem našel svůj člun. Rychle jsem ho odvázal, skočil do něj a veslová nazdáš Bůh na širé moře. Ještě jsem přišel hlasy mých pronásledovatelů a také zoufalý dívčí výkřik. Jeho člun je prý, sakra, uprchl na moře. Někdo se jí snažil utěšit. Klid, my toho hajzla dostaneme, až ho zase nějaký hydroplán zachrání.